já jsem alternativní vysílač a vítám vás u dalšího videa. Ano, chápu. Asi jste mě nepoznali, protože můj skin vypadá tak trošku jinak. A ptáte se, kde to jsem? To ani sám nevím. Já prostě jsem si řekl, že pro takovýhle videa, kdy budu vlastně se koukat třeba na atrailery, což se teďka dít a bude, tak proto jsem nechtěl používat svůj svět, který adatáčím, což mi připomíná, že by se ho asi měl adatočit. Asi jenom. Kreativ, nechci, aby mě tady zabili, jo. Ale dneska se podíváme na dva atrailery. Ano, normálně se dívám a na jeden, ale tak řekl jsem si, že samozřejmě každý trailer a bude mít svoje samostatné video, ale to ten začátek bude celkem stejný. Takže nejdřív se podívám na českou věc a to je konečně Princezna zaklatá a v čase 2. Jo? Já se těším, já se tak těším. Sice ten trailer vyšel před nějakou dobou, možná 2 týdny, nevím, možná. Ale to, jak jistě a možná víte, jsem měl trošku menší technické problémy s počítačem. A pak jsem byl nadovolený. A jako druhý trailer, který vyšel ještě předtím, dávno, tak to by byl 4. Thor. A ten ani jeden z nich tak jsem zatím neviděl, takže nevím, co mám čekat. A rozhodně vím, že to bude super. Tak jdu se vrhnout na českou klasiku a potom na samozřejmě klasický Marvel. Tak užijte si první a pak hnedka potom druhý a trailer, jo? Počkej, já jsem zapomněl, just a moment. Proč mluvím anglicky sakra? Tak jo, už jsem zpátky a jak jsem se líbil v tom úvodu, tak tady se jdu podívat hnedka po princezně zaklatý v čase na druhý trailer, na který se chci podívat, a to je Thor, Láska jako hrom. Tak užijte si tento trailer, který jste asi předpokládám viděli tak nejméně 100krát. Děcka, připravte si popcorn. Povím vám příběh o kosmírným vikingovi Thoru Odinsonovi. Nebyl to obyčejný člověk. Byl to bůh. Když po pětistý zachránil zemi, vydal se na novou cestu. Dal fitko a changenul pivní pupek za pekáč buchet. A tak Mjolnir se opět stal tím jedinečným Thorem. Jojky, to jsem zakřik. Jane? Bývalá přítelkyně. Nejsme spolu 3-4 roky? 8 let, 7 měsíců, 6 dní plus minus. Pořád k ní něco cítíš. Vůbec. Bohu záleží jen a pouze na nich samých. A tak přísahám, že všechny popravím. Již brzy. Musím říct, že v tom boji jsi zvedla úcty hodně. Můj první zloun. Jo, první bude vždycky první. V bohy věříme. Jsi jiný než bozy, které jsem popravil. Ty máš za co bojovat. Thor, láska jako hrom. Podíváme se, kdo jsi. Na tvé pravé já. A píš! To jsi trochu přepink! Nepomůžeme mu. On to skoulí. Koukej.
uvidíte pouze v kinech. No, hodně, ale fakt hodně zajímavý a trailer. Tak, uně. No, jako vtip tam určitě bude. A mám otázky, na který si nechám ale až do kina. Třeba, jako asi většina z vás, já chci doprčit zvratil Amion Mir. Ale je úžasný vidět, že má novou schopnost, a to vysvětlovat svoje vlastní kousky a tím zabíjet nepřátelé. V prvním traileru jsem říkal, že většinu těch lokací, co tam byly, tak jsem neznal. Ale trošku jsem zapomněl zmínit, že tam byly řecký bohové. Teda, jo, řecký, jo. No tak, já jsem byl nadvolný v Řecku, takže to musím vědět. A ta scéna jako prostě zapíkl. To si trošku přepink. Jako, hodně vtipný, jo, to se mi líbí. Aha. No. A jinak Stroci Agaxe se vrátí, akorát taková škoda, že jsme tam neviděli Gamoru, která možná přežila Starkovo lusknutí, nevím, ale doufám, že jo, protože bez Gamory by to nebyli strážci, že jo. Ale viděl jsem tam Nebulu. Takže pokud by náhodou Gamora nebyla, tak máme aspoň Nebulu. Což je asi dobrý, ne? By jsem řekl. No, co by se mohl vypíchnout dál? No. Rozhodně se můžeme těšit na Thorovo kolegy jak se ten jeho třetí díl jmenoval? No. Ty tam má, ty blbá hlavo. Ragnarok, jasně. A jeho aby tam měl kolegy za Ragnaroku. Jako je třeba... Nebudu přemýšlet. To prostě... Ach jo. No. Takhle. Rozhodně se na ten film těším a rozhodně na ten film i půjdu. Takže. Co vy říkáte na tento trailer? A šel byste do kina? Protože já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, a dejte like. Pokud ne, tak dejte odběr. Já jsem televizní vysílač a uvidíme se u dalšího videa a taky u dalšího východu slunce. Tak jo, ahoj!